Jen to bylo příjemný po tom programu, který máme za sebou ten týden tréninkový, a kopnout si do míče a zahrát si proti nějakému soupeři. Jo, určitě, určitě. Bylo to náročné ty tréninky. A určitě jako je lepší samozřejmě ten zápas, že jo, ten zápas, na tom je vidět mnohem víc. Byl to vlastně první fotbal po, dejme tomu, 3 týdnech od zápasu se Spartou. Jak to bylo s posloucháním míče, nebo jak vás míč poslouchal? Jako asi jak koho, že jo, těžko říct, jako nevím, Jak se cítil? Já jsem se cítil jako celkem v pohodě, jako na míči, jako těžší nohy jsou, přece jenom trenéři nám dávají zabrat, ale to vždycky k tomu prostě patří, k té přípravě. Mm-hmm. A kdybys měl zhodnotit ten druhý poločas, do kterého si nastoupil, ve kterém si dal góly, tak osobně budeš asi spokojený? Jako osobně jsem spokojený s tím, že jsem dal 2 góly, ale jako myslím si, že jsme si to zbytečně nějak zkomplikovali těma 2 góly, co jsme dostali, protože už to bylo tak jako jasně rozhodlý a máme to dohrát, dát ještě další góly a my dostaneme zbytečně takhle 2 góly, no. Co k tomu říct? Mm-hmm. Teďka vás čeká další týden velmi těžkých tréninků ještě. Jak jako na něj koukáš, vydržíte to, zvládneš to, jako těšíš se na to asi ne? Jako mě třeba takhle ty přípravy úplně nevadí, to běhání nebo tak, jako já se těším na každý trénink sem s klukama, je to tady skvělý, ta parta, jako to je fantastický a prostě no, musíme to vydržet tenhle týden a pak už to bude přece jenom lepší. Ty jsi hrál na jednom z těch 3 ofenzivních míst a měl si kolem sebe vlastně na levý straně za sebou Dana Kutíka, na pravý straně jako v podstatě vedle sebe o kousek Davida Jurčenka. Jak se ti tyhle 2 mladí kluci jevějí, co vlastně jsou 2 ze 3 nových tváří? Jasně, tak je vidět, že prostě makají na tréninku i v tom zápase, že ho snaží se, jsou to prostě mladí ambiciozní kluci a chtějí se nějak prostě prodat tady a chtějí zapadnout do kádru a to se mi na nich líbí, že prostě je vidět taková ta zarputilost a prostě do všeho jdou jako naplno.